Příjemné páteční odpoledne nebo podvečer, podle toho, kdy jste si premiér pustili tohle video. Vítám vás u novinkového souhrnu. Ještě jednou naposledy v tomto týdnu se ohledneme za tím, co se stalo, odehrálo ve světě videoher. Vlastně toho zase máme docela jako dost, nebo ne jako tak jako nutně nominálně dost, ale jsou to všechno takové jako zajímavé věci. Už ne ta první je česká záležitost Secret of the Deep, na to se podíváme hned na začátku, ale je tam toho vlastně spoustu, spoustu zajímavého, takže určitě nepřijdete o nic důležitého a proto se pohodlně osaďte Det hadde vi nettopp. Jak zde něk pravil, začneme u nás doma v Česku. Řeč bude o novém českém projektu, novém českém studiu, ale pokud následujete pravidelně, pečlivě, nejen na YouTube, ale i na webu, tak jste si už mohli všimnout, že jsme se věnovali novému projektu Secret of the Deep. To je hra, kterou si v nadcházejících minutách přesto, alespoň telegraficky představíme, aby to nejdůležitější jste se dověděli z novinkového souhrnu, pokud jste si ještě neudělali čas na náš speciální samostatný rozhovor. O novém českém studiu Essenti Games už jsme na Vortexu psali a informovali, s vás v novinkovém souhrnu. To bylo letos v lednu, s tím, že tenhle tým pracuje na fantasy akčním RPGčku, tehdy ještě s důrazem na silný příběh, unikátní atmosféru a hratelnost. Jinak, ale jsme moc podrobností neměli, určitě ne o tom projektu, konkrétně spíš takový obecný informace o studiu, týmu, který za tím titulem stojí. A teď se konečně dovídáme víc, protože se představil titul samotný. My jsme měli to štěstí, že jsme u toho byli společně s výváři, měli možnost nahlédnout na nějaký materiály dopředu a kromě jiného vám nabídnout nejen ten exkluzivní rozhovor, ale i nějaký exkluzivní gameplay videa, který v tuhle chvíli, myslím, pořád platí, byste jinde najít neměli a něco z toho určitě uvidíte i v novinkovém souhrnu. Jak už bylo řečeno, ta hra se jmenuje Secret of the Deep a nakonec půjde o akční adventuru z RPG prvky. Autoři nás lákají na kombinaci hack and slash a zprávy zdrojů, přičemž to všechno má být zasazený do strhujícího fantasy světa. Jak už bylo řečeno, komplexní ten balíček najdete na webu nebo v tom samostatném rozhovoru, ale my si řekneme nějaký základní věci. Budeme tady odhalovat tajnou minulost, bojovat se zlejma silama, přinášet světlo a tím i naději do temnoty, doslova ne není to jenom taková jako obrazná fráze, dejme tomu. Secret of the Deep přitom sází na čistý single, ještě letos by hra měla vstoupit do Early Accessu na Steamu a hráči se chopí bezejmenýho hrdiny, který ho oživila sama smrton. No, možná nakonec nebude tak úplně bezejmený, ale i o něm, o tom hrdinovi, budeme muset zjistit víc, nebudeme si ho vytvářet, nebude to postava, kterou bychom sami tvořili, ale e, její podobu a osud vymysleli samotní vývojáři. Ocitneme se ve spustošeném světě, který je sužovaný Temnotou, která vystupuje z hlubiny. Hráči musí se svým hrdinou opakovaně se vydávat do právě téhle temné hlubiny. Tady budeme bojovat s hordama nepřátel, ale právě sbírat i zdroje pro sebe a pro svoji osadu. Výváři upozorňují, že právě zpráva zásob a pečlivá příprava na další výpravy mají v tomto dobrodružství hrát rozhodující roli. Budeme vylepšovat svoji výbavu, vybavíme se předměty, které nám umožní přežít v té temnotě a když tady o život přijdeme, tak nás smr znovu oživí a my se se můžeme a přímo měli bychom se vrátit pro svoje věci, které jsme tady ztratili. Naopak v takzvaném podhradí máme být v relativním bezpečí, alespoň na začátku tady bude jakási naše základna, kterou budeme postupně rozvíjet a narazíme tady taky na další postavy, se kterými můžeme interagovat. Hra, včetně hlavního hrdiny, je záměrně tajemná, jak už bylo řečeno. Autoři slibují nároční souboje, strhující příběh. No a pokud je řeč o tom programu přiběžního přístupu, tak do něj Secret of Deep vstoupí za cenu 30 eur, titul se samozřejmě bude dál rozvíjet, jak byste očekávali, dokud nedosáhne té plný verze. Speciální edice Keepers of the Deep nabídne pak kromě hry samotný ještě soundtrack, unikátní zbroj a další bonusy. Pokud byste si chtěli hru sami vyzkoušet, dovědět se o ní víc, tak nátráme z toho rozhovoru. Můžete už tenhle víkend vyrazit na Comic -Con a pokud se tam chystáte, tak se určitě podívat na Secret of the Deep a stavit se na prezentaci Esanti Games, protože výváři lákají, že tady plánují hráče navíc aktivně zapojit do tvorby a společně rozhodnout o některých aspektech. To platí pro celou tu kampani, ale právě takovýhle rozhodnutí má padnout na zmíněném komikonu. To první rozhodnutí fanoušci mají tímhle způsobem podle autorů přinášet světlo do jejich temného světa a proto se tahle iniciativa jmenuje Bring the Light. Domácí hráče pak nepochybně potěší, že hra nabídne českou lokalizaci formou titulků, rozhraní, early access má nabídnout 10 až 15 hodin zábavy, plná verze toho samozřejmě nabídne mnohem víc po stránce obsahu i rozmanitější kulisy. V programu předběžnýho přístupu by pak novinka měla strávit přibližně dva roky, v tuhle chvíli míří jenom na Windows, ale autoři nevylučují do budoucna, že by potenciálně mohli podporovat i nějaký další platformy. Úplným závěrem jenom doplním, že nezávislý český studio Esanti Games založil v roce 2021 na Dušan Krnáč. Tým jako takový sice vznikl tady už před několika lety, ale samotná hra Secret of the Deep je ve vývoji asi jenom 11 měsíců a to bychom měli. Brát na to určitě ohled, když se na ní podíváme nebo ji nějakým způsobem chceme začít hodnotit. Autoři by pak v budoucnu do světa tohoto titulu rádi zasadili i další potenciální hry. Podrobnosti najdete, jak už bylo řečeno, v tom našem exkluzivním rozhovoru, včetně těch dalších gameplay záběrů a pochopitelně sledujte oficiální web a kanály autorů. Tak já, já, nás teďka od Secret of the Deep přesunu k úplně jiný hře, Senua Saga Hellblade 2, hře, která se teprve nedávno vlastně dočkala toho svého oficiálního data vydání, respektive zveřejnění toho data vydání 21.5. Na to dojde konečně, na PC a na Xboxu Series samozřejmě. Je to hra od studia Ninja Theory, nemusím představovat, ale tím, jak se ten, to, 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 datum toho uvedení přibližuje postupně, už je to prostě necelý dva měsíce, tak se výváři z Ninja Theory, potažmo lidi z Microsoftu rozhodli, že trochu šlápnou do té kampaně marketingové. A já neříkám, že tady nebyly videa nebo obrázky, ale teďka vlastně včera to bylo v průběhu včerejšího dne, mohli vyjít preview od médií, kteří si mohli tu hru vyzkoušet, zahrát, podívat se na ní a promluvit si s jejím vývojáři. A taky na oficiálních kanálech Microsoftu nebo Xboxu se objevily články, v nich se popisují nějaké vlastnosti té hry, které jsme třeba dosud, dosud načerpat od nikud nemohli. V těch preview se mluví vlastně unizóno o tom, že ta hra perfektně vypadá, že je to takový ten jako skutečný next genový zážitek, že to opravdu je jako věc, ze který vám polezou oči z důlku, že je to perfektně naladěný i směrem jako k filmovosti, že to působí velmi dobře. Ty pravdu vyzdvihují hlavní hrdinku, její posun oproti té jedničce, určitou vyspělost, ale zároveň furt takovou křehkost ve smyslu těch vnitřních démonů a tak dále. A i ten příběh vlastně je zmiňovaný, popisovaný jako minimálně v té premise velmi zajímavý. Ale jedna věc, která rezonuje asi úplně nejvíc a se v těch titulcích dost často, je skutečně že Hellblade Vojka bude na Xboxu Series X a S běžet pouze ve 30 fps. Jednoduše tam nebude žádný režim kvality, pardon, režim výkonu, který by přinesl 60 fps. Je to prostě jenom jeden, jediný režim a to je 30 fps. To je něco mimochodem s dynamickým rozlišením ještě k tomu. Mm -hmm. Není tam nastanovený, není jako že by to bylo 4K. Takže to je něco, co může hráče do určitý míry trochu jako znejistit v tom, jak to vlastně teda Microsoft myslí, když se o je, že neoficiálně mluví jako o takovém benchmarku toho, co Xbox umí, a přesto to nedokáže těch 60 FPS, a že Microsoft by měl mít nějakou skvělou hru, která by tohle uměla. Vede se takováhle diskuze. Existuje na to jedna odpověď, která je ale taky taková trochu na vodě. Dostali ji z technického ředitele, z Ninja Theory, redaktoři německého magazínu Game Pro, který se mm -hmm. ptali právě na těch 30 FPS. A zaznělo takový to, co byste asi očekávali, že vlastně výváři chtějí zachovat tu filmovost a proto používají těch 30 fps, že to je podobný, jako když chodíme na filmy do kina a ty jsou ve 24 fps. Já vlastně tady parafrázuju mm. to, co říkal ten technický ředitel, to není nějaká věc z mojí hlavy. Ale, co si myslím, kde to trochu kulhá, je skutečnost, že na PC to nepoběží ve 30 fps v zamknutých, ale tam to poběží prostě na základě toho, jaký máte hardware i přes 30 fps, takže řeči o filmovosti platí jenom pro Xboxovou verzi a pro PC verzi ne. Uh, nevím, nechci do toho rejpat, každopádně uh, snad to nebude takový problém, minimálně teda uh, to, jak popisují. Uh, ten výkon té hry lidi, kteří to mohli hrát, tak říká, že je to jako v těch 30 FPS na té konzoli jako dobře hratelný. Že? Mm. Jako ta hra je sice akční, ale že i ty souboje jsou takový spíš jako filmový, řekněme, nejsou tak hektický, a že prostě to pomáhá tomu, aby z těch 30 FPS to fungovalo. Když jsme u těch soubojů, ty souboje mají prej hodně podobně, mají prej působit hodně podobně jako v jedničce, Nicméně je tady vidět jednak technologická vyspělost mm -hmm. Hellblade dvojky, zároveň i vlastně vyspělost Senuji, co by hlavní hrdinky a tahle kombinace prostě přináší údajně jako velice spektakulární souboje jeden na jednoho, který navíc probíhaly při tom natáčení přímo motion capture studiu, aby vlastně ty animace byly jako ideálně napsaný pro ty jednotlivý souboje nebo spíš získaný pro ty jednotlivý souboje skrz ty data natočený v tomu v tom a že to opravdu jako působí, působí dobře, že tam hráči cítí tu hmotnost těch zbraní, že Senua prostě dělá jako pauzy mezi těma útokama, protože prostě to není žádný stroj na zabíjení, že je že je dech, že samozřejmě je prostor třeba na to utíct z toho souboje, vyšplhat někam, malinko si vydechnout a že to vlastně působí mnohdy i dost jako klaustrofobicky tím, jak ta kamera je relativně blízka vy prostě sledujete ten jako velice dobře napsaný a zahranej a technologicky zpracovaný zpracovaný souboj, že to je skutečně něco, co je vážně super. Další věc, která se řeší, ale to už se řeší tak trošku s odkazem na to, co výváři říkali dřív, a není to nová informace, je délka hry. Znova se to vytáhlo, ale už dřív zaznívalo od vývářů z Ninja Theory, že by Hellblade 2 měl být podobně dlouhý jako jednička. Jednička podle How Long to Beat je 7 až 9 hodin na takovýto standardní mm -hmm. dohrání, takže něco mezi tím kolem prostě 8, dejme tomu 8 až 10 hodin. Ale teďka se k tomu vlastně vyjadřoval ředitel studia Ninja Theory do Matthew. A ten vlastně řekl, že se jako nesnažili vytvořit dlouhou hru i z toho důvodu, že třeba on sám a řada lidí v tom studiu vlastně má rádo kratší hry spíš, ale že ani to nebyl požadavek, jako že pojďme krátkou hru, že první byl příběh, a to, co chtějí vyprávět s Hellblade 2 a pak proto hledali tu, podle doma se tu nejlepší formu ve mm -hmm. smyslu jako bohatosti, délky té hry a že tohle je to prostě, co jim z toho vyšlo a to je to ideální. Takže uh, takovým způsobem to vysvětluje a zároveň je nutný doplnit, že třeba i pro někoho, pro koho to může působit jako spíš dráždivý, že řeknu, to je jenom 8 hodin, to je krátký, tak ta hra bude stát 50 dolarů a odvozeniny v dalších měnách, že to nebude hra prostě s plnou prémiovou cenovkou mm -hmm. jako jiný titul, takže tím by to mělo být částečně, uh, částečně vyvážený. Co se týče příběhu, o tom jsem mluvil, aspoň částečně, tak ten navazuje v zásadě velmi těsně na příběh jedničky, po té, co se Senua teda na dobro rozloučí s Dilionem, tak vyráží na další výpravu, aby už se nikdy nestalo nikomu to, co se stalo jejímu milýmu, nechci spojovat, pokud jste nehráli, takže je to jako těsně navázaný, ale hráči by si měli prostě užít trochu jinou senu, která je schopná už i víc čelit těm svým hlasům v hlavě, démonům a podobně, ale zase z druhé strany, že tam jsou údaje situace a momenty, kdy třeba se no jenom uslyší nějaký zvuk a vlastně celá kamera a celý její pohled se prostě stočí k tomu a vlastně vycítíte, že se lekla něčeho mm -hmm. jo, a takovýhle jako intimní skoro až momenty tam prostě budou a budou hrát důležitou roli v tom vnímání a té atmosféře toho samotného příběhu. No a myslím, že to je asi jako všechno z těch zářivých bodů, aspoň co jsem tak viděl, ta grafika, ta se teda jako omílá všude zvuky, perfektní, hráči si, poch pardon, ti, kdo to hráli, tak si pochvalují to, jak ta hra prostě perfektně zní, i ta prostorovost toho zvuku byla často zmiňovaná v těch preview, že je opravdu vše objímající a skvěle doplňuje tu atmosféru. Takže vypadá to dobře, vypadá to pozitivně, pokud překousnete těch 30 FPS, tak snad se nás na konci nebo v druhé polovině května čeká zajímavý titul. Jediná ještě věc, která se s tím tak trošku pojí s těma zprávama o Hellblade 2, je informace o tom, že ze studia Ninja Theory odešel jeden ze zakladatelů tohoto studia, scenárista, taky game director jedničky, tam jim Antoniades. Pardon. Nicméně pro tu dvojku by to neměl být problém. V tom ohledu, že on byl zapojený do vývoje Hellblade 2 jenom na samém začátku a vlastně teď už dlouhou dobu ne. Mm -hmm. Takže ačkoliv neznáme třeba okolnosti toho jeho odchodu a vlastně nikdo se k tomu zatím přímo nevyjádřil, nebo on sám, aby uh, vzkázal něco, tak Polygon uh, přinesl tuhle informaci a vlastně uh, tedy uh, tamým uh, Antony Ades už údajně v tom studiu, ne údajně, zcela určitě v tom studiu už nepracuje, ale jak říkám, prostě pro Hellblade 2 by to neměl být vůbec žádný problém. Dobrá, pojďme dál. Další zpráva je taky velká, důležitá. Bohužel není příliš veselá, protože krátce po oznámení o oddělení studia Relic, Entertainment od společnosti Sega k nám bohužel doputovala informace o propouštění. Samotný tým třeba na síti LinkedIn uvedl, že to jsou pro něj těžké zprávy. Relic se sice stal nezávislým studiem, ale vedení bohužel muselo učinit obtížný rozhodnutí a zaštíhly dvě vyjádření. Přitom stojí, že k tomuto tomu opatření tým přistoupil výhradně ve snaze poskytnout firmě co nejlepší šanci na přežití ve stále nestabilnějším odvětví. Mimochodem, tohle zní dost dramaticky. Jinými Taková. slovy, propouštíme, aby jsme přežili. Jo? Ještě se dostaneme k tomu, proč to jako e, dramatický je, nehledě na ten odchod od Segy, to tomu samozřejmě taky určitě přispělo. Skutečnost, že byl někdo propuštěný podle reliku, v žádném případě neodráží konkrétní schopnosti toho člověka nebo jeho vášeň, vedení se podobně jako v dalších takových případech pokouší těm odcházejícím lidem situaci alespoň trošku usnadnit tím, že poskytuje odstupný, prodloužený benefity a taky nabízí pomoc hledáním nového místa. Relik se omlouvá doslova propuštěným lidem a děkuji jim za práci, kterou pro studio a jeho projekty odvedli. Ta zpráva ale nezmiňuje, kolika lidí se konkrétně to propouštění týká. Nicméně, my jsme se to dověděli, protože podrobnosti doplnila taky na síti LinkedIn producenka Robin Smail a ta uvedla, že jsem naprosto zrcená, že tu máme další, a to je důležitý, propouštění ve společnosti Relic Entertainment. Přišli jsme o řadu úžasných lidí, 41. Podle ní to pro většinu ale nebylo velkým překvapením, protože tým měl poslední dobou opravdu jako nějaký těžký období. To ale podle ní nic samozřejmě nemění na tom, že je to škoda, lituje kolegy, kteří museli odejít. Říká, že její dveře jsou vždycky otevřený, pokud někdo potřebuje s něčím pomoct nebo si o tom prostě promluvit. No a mezi propuštěnýma je i jiná producentka Aaron Billings a ta zase na síti LinkedIn uvedla, že se původně v tuhle chvíli chystala psát příspěvek Druhému výročí svého působení v Reliku. Namísto toho si teďka musí začít hledat novou práci. Ale ta byla ještě o něco ostřejší v těch výrocích, s ohledem na to, že se jí to přímo dotklo, celkem pochopitelně, a říká, že podle ní nejde v tomto případě už o zeštíhlování, ale ořezávání až na kost. Zklamání a znechucení jsou podle ní slovama měsíce nebo slovama jejího měsíce. Teď chce, říká, pomoct svým přátelům a kolegům, jsou to podle ní úžasní lidi, kteří si zaslouží něco lepšího ale ačkoliv říká chce jim pomoct, což nepochybně může myslet upřímně, sama práci hledá, není v pozici, kdyby práci mohla nabídnout nebo zprostředkovat. No a ten důvod, proč o tom mluvím, že to jako mm, je opravdu docela dramatický a proč tam byla zmíněna, že zase se propouští, je skutečnost, že ani ne před rokem už se v Reliku propouštilo a to hodně, protože loni v květnu ještě Sega propustila z Reliku 121 lidí, takže ten tým se opravdu výrazně zmenšil a i podle nějakých střízlivých odhadů, protože nemáme k dispozici přesný, aktuální konkrétní čísla, to vypadá, že se zmenšil na víc než polovinu za 12 měsíců. Jo? Takže to může být do budoucna samozřejmě velký problém, nebo to může znamenat, že prostě se musí změnit i to fungování, velikost těch projektů, na kterých pracují. Závěrem doplním, že Studio Relic Entertainment sídlí v kanadském Vancouveru a na kontě má samozřejmě první díly Homeworldu anebo série Company of Heroes. Další zpráva se bude týkat autora mašiny, herních videí, autora i různých podcastů, Rose Scotta, který na YouTube publikuje svoje videa na kanále Accursed Farms. A Rose Scott se v tuhle chvíli pouští do boje s herními vidovateli a vývojáři a ten cíl toho jeho boje je zastavit skutečnost, nebo spíš zastavit prostě podle jeho pohledu skutečnost, že výváři záměrně usmrcují hry, berou je hráčům, okrádají doslova podle jeho slov, okrádají hráče o produkty, za které si zaplatili a vlastně znepřístupňují jim jednotlivý tituly po relativně krátké době od svého vlastního uvedení. On celou tu svoji iniciativu komunikoval v poměrně dlouhém videu, je to asi půlhodinový video, já jsem ho celý zhlídnul tak, abych samozřejmě do té problematiky jako jeho očima nahlídnul. On jednoduše chce, aby prostě hráči nepřicházeli o své peníze. Uh, právě tím, že se nějaký vydavatel nebo vývář rozhodne prostě ukončit například autorizační servery, který vás vpustí do konkrétní hry, nebo třeba servery, které vlastně uh, dovolují té vůbec, vůbec běžet, pokud se jedná o nějakou multiplayerovou nebo online záležitost. Jako takový stavební základ nebo stavní kámen, základní kámen toho svého té své argumentace uh, a té svojí snahy zastavit tohle, co se děje, a o čem tady na Vortexu taky. Uh, Pravidelně informujem, tak si bere hru The Crew od vývářů z Ubisoftu. Uh, to je případ z loňského roku, z konce loňského roku, z prosince, kdy vlastně Ubisoft oznámil, že hru The Crew uh, bude na konci letošního března, k 31. březnu, uh, vlastně vypínat, vy, vypne servery, tím pádem vlastně ta hra bude nefunkční a prostě hráči k ní ztratí přístup. Uh, z jedné strany můžeme říct, je tady Crew 2, je tady Crew Motorfest a jsou tady možnosti, jak pokračovat v tom odkazu, ale uh, to uh, rozkot jako nebere jako nějakou věc, která by byla validní a platná. On prostě poukazuje na to, že ta hra skončí a to je podle jeho pohledu nebo jeho Názoru chyba. Uh, říká například to, že dva roky po vydání téhle z té hry výváři hlásili, že uh, si tu hru koupilo už asi 12 milionů hráčů, uh, zahrálo 12 mm. milionů hráčů, pardon, a že vlastně tito hráči teď o ten produkt přišli a prostě nemůžou v něm pokračovat. A je pro něj důležitý, a on to vlastně říká dost otevřeně, že je to hra o Ubisoftu, což je francouzská firma, a tvrdí, že Francie je prostě zemí, která velmi, velmi dbá na ochranu spotřebitele a jeho práva a že Tohle může být ten klíčový okamžik, kdy se tenhle problém, který se týká zdaleka nejenom Ubisoftu, že se může dostat k nějaký, k nějaký vládě, která to prostě začne řešit, potažmo k nějakému soudu, kde by potenciálně po nějaký budoucí žalobě, mohl padnout nějaký rozsudek a ten by mohl fungovat jako prostě odkaz nebo precedent k tomu, aby na základě toho prostě mohly být posuzovaný jiný kroky jiných vydavatelů a vývojářů. On je američan, ale právě to, že se to děje ve Francii, tak v tom cítí tu příležitost. On otevřeně říká, tady vůbec nejde o Ubisoft ani o který on sám říká považuje za jako nějakou špatnou hru, za kterou bych ani nepotřeboval bojovat, ale to je ta příležitost, na kterou on mm -hmm. říká čekal a proto teďka ty uplynulý měsíce, kdy už se vědělo, že to k tomu březnu skončí, tak využil podle svých těch v tomu, aby to konzultoval s nějakýma právníkama a našli způsob, jak tenhle ten případ dostat právě k nějaký vládě, která by se tím musela zabývat. No a s tím způsobem přišel On vlastně odkazuje na svoje stránky, který za tímto tím účelem spustil. Odkaz najdete u nás na webu. A na těch stránkách se vlastně uvádí, že zejména pokud jste francouzi a zejména pokud jste Němci, tak máte v tuhle chvíli jako nejvíc možností, jak vlastně udělat nějaký apel, přidat se k něčemu, co by pak vedlo k řešení na úrovni prostě nějakých legislativních orgánů nebo nějakých norem. A to je to, že se prostě bude podávat petice. Ale ne taková ta fanouškovská petice na prostě nějakých webech, ale skutečně sepsaná petice, která, když bude mít dostatečný množství dostatečný množství podpisů, tak jak je uzákoněno v zákonech Francie a Německa, kde to je jako nejsilnější a nejvíc dispozici, tak pak se, tam, pak se tím ta vláda zabývat jako musí. Je to jako téma, který prostě nemůžou přejít a musí se k tomu nějakým způsobem vyjádřit a nějaký posudek k tomu napsat a prostě posunout to případně někam dál. A to je teď vlastně ta jeho snaha. Pokud bychom se ještě měli dál nořit vlastně do té argumentace Rose Scotta, nebo spíš poukazování na ty věci, které jemu vadí nebo mu přijdou závadný, tak já ho můžu citovat v nějakých úrovních nebo uh, v nějakých částech. Uh, on říká, že problematický například je to, že výváři neuvádí, jak dlouho bude hra fungovat už dopředu a že vlastně tím dochází podle něj k záměrnému matení zákazníka. Ono ostatně to staví takhle dost militantně. Vlastně říká, že to všechno ty vydavatele dělají uh, s plným vědomím, záměrně, aby vlastně v tom jako na konci okradli toho hráče hmm. získali od něj peníze, ale vlastně mu ten produkt, za který on zaplatil. Říká za z druhé strany, kdyby se na kravičkách uvádělo, za jak dlouho ta hra přestane fungovat, nebo respektive ta garance, jak dlouho může fungovat, od čehož si můžeme vyvodit to, kdy už může přestat fungovat, že by to ovlivnilo její prodeje, tak proto to vlastně výváři nedělají. Taky tvrdí, že vydavatelé zcela záměrně pouští na trh tituly, které jsou jako svou trvanlivostí nekonečné single hry, bez nějakého autorizace, bez always online nějakých funkcí a právě tyhle, které jsou zase tímhle s tím jako ovlivněný a že to je další ten faktor, který toho hráče může potenciálně ovlivňovat. A co se týče těch always online her nebo her, který využívá nějakým způsobem tu online autorizaci k tomu, aby vůbec fungovaly, tak zase říká, že je to jako už od začátku součást toho designu a že je to jako záměr od vývojářů designovat ty hry tak, aby prostě mohly být ukončeny nebo jejich provoz ukončen. Takže on v tom vidí prostě hmm. tolik špatného, že se teda rozhodl vystoupit a bojovat s tím. Co se týče boje, boje z České republiky, tak on vlastně uvádí, že pro ty jednotlivé země nebyl schopný v tom čase těch tří měsíců CCA, kdy víme, že měl The Crew skončit, tak nebyl schopný prostě provést tak detailní výzkum nebo tak prostě detailní informace zhrnout, aby pro každou jednotlivou zemi byl schopný napsat ten správný návod. Takže vlastně my padáme do kolonky ostatních zemí patřících do Evropské unie a v podstatě je tam napsáno, že pokud člověk vlastnil do krů, tak může skrz vlastně formulář francouzských úřadů na ochranu spotřebitele vyplnit že tedy to vlastnil, že mu Ubisoft znepřístupnil tu hru uh -huh. a přidat se vlastně tímhle tím způsobem tím stížnostem a pak prostě podepsat, podepsat nějakou výzvu u Evropské unie nebo Evropskou občanskou iniciativu. Ta už v tuhle chvíli dostává nějakou svou konkrétní formu, ale vlastně podepsat nejde, protože ještě neexistuje, ale měla by apelovat na to, aby vlastně legislativa zakázala vydavatelům videoher nechávat hry v nějakým nefunkčním stavu. Uh -huh. Případně, a to je prostě to poslední, co můžete udělat, je, pokud s tím souzníte, šířit ty informace prostě na sociálních sítích a mezi lidma. Tak uvidíme, co z toho bude, pokud vás zajímá trochu víc náš nějaký pohled nebo naše nějaký povídání k tomuto tématu, tak jsme mu věnovali vlastně prémiový video uh -huh. pro tenhle týden, takže se můžete případně, pokud si nás předplácíte, podívat na víc. Dobrá, pojďme na další novinku, teď si odpočineme od takovýchhle náročných látek, přesuneme se že hrám, taky náročný, ale pořád hrám, takže už to bude víc zábava. Už v polovině března jsme vás informovali, že povedený remake System Shocku od Nightdive Studios dorazí 21. května konečně na konzole a že současně přinese několik zajímavých novinek, které se teda pochopitelně dostanou taky do PC verze. No a teďka jsme se konečně dočkali nějakých podrobností právě těmhle těm upgradeům. patch na PC vyjde už příští týden, nese označení 1.2 a konkrétně se ho dočkáme 11. dubna. V první řadě bude možný si zvolit pohlaví hrdiny, takže protagonistkou nově může být i žena. Autoři kompletně přepracovali taky finální střed, který nabídne úplně nový mechanizmy a součástí updateů pochopitelně bude i celá řada dalších dílčích novinek a oprav, například některý nepřátelé budou mít nový útoky a na nejnižší obtížnost bude taky k hráče, k těm úkolům nově volitelně navádět nový systém waypointů, což je něco, co dřív k dispozici nebylo. Vylepšená byla taky podpora gamepadu a optimalizace hry, což by měli podle samotných autorů mimo jiné ocenit majitelé Steam Decku. Ten kompletní výčet všech těch úprav a oprav najdete pochopitelně na Steamu, ale já jsem se podíval ještě na nějaké podrobnosti, který přinesl magazín PC Gamer, jehož redaktor měl možnost mluvit se Stevenem Kickem a tady třeba zazní, že by mělo jít o dosud největší patch pro tuto tu hru. Taky Steven Kick uvedl v tom rozhovoru, že ženská hrdinka byla jedním ze Goalů v rámci kampaně na Kickstarteru připomněl tuto skutečnost, takže na ní hráči, a toho jsou si autoři vědomí, čekali opravdu dlouho a trpělivě. Autoři říkají, že vždycky věděli, že chtěli tu ženskou hrdinku do hry zařadit, že to není něco, čemu se plánovali vyhnout nebo na to nějak pozapomenout, to určitě ne, ale že se tak stalo až v tomto tom updateu, protože volba pohlaví zkrátka nemá přímý dopad na hratelnost, proto to prostě odsouvali ale může podle samotného Stevena Kika ta volba toho pohlaví přispět k nějakému většímu ponoření do hry, pokud prostě se chceš prostě víc cítit do té postavy a záleží ti na tom pohlaví víc, než jako, že to je nějaká jako fiktivní postava, kterou ty představuješ. Nicméně, System Shock, a to platí, je first person hra s hrdinou, který je němej, či hrdinkou, takže ten model té postavy člověk spatří jenom krátce v několika málo situacích. Na začátku, na konci, při umírání je tam pár jenom takovýchhle momentů. Za opakovaný zahrání, ale podle autorů stojí ten nový konec, který jsem zmiňoval. Mm -hmm. Nechtějí autoři prozradit detaily celkem pochopitelně, nevyzrazují, co přesně tam je, ale Kik připustil, že k němu, k tomu přepracování toho konce přistoupili autoři po kritice původního finálního souboje, který byl jako odlišný, jednak od zbytku té hry, ale i od uh, ostatních VR segmentů. A Někteří hráči byli podle Kika prostě frustrovaný tím, že ta předcházející pečlivá příprava se v tom finálním souboji plně neodrazila. Nebo tak to prostě hráčům připadalo, mm. takže výváři vyslyšeli tu kritiku, no a proto je to v finále prostě nový. No a pokud je o ten nový systém waypointů ještě jednou jako zdůrazním, že bude k dispozici tenhle systém jenom na nejnižší obtížnost a nemusíte ho používat. Tak tady musím říct, že asi docela vlastně chápu to přesvědčení hráčů, že třeba z přesvědčení autorů, že ano, jako i, náš článek hodnotící nebo téma tuhle tu hru nesl titulek něco ve smyslu systém, Shock zůstal skvělý, protože je dál nemilosedný nebo něco v tom smyslu. Takže ano, když si ty waypointy aktivujete, tak se nepochybně připravíte o velkou část atmosféry toho kouzla, ale ano, ta hra asi bude přístupnější pro ty, kterým se zdála ta navigace zbytečně náročná. Konzolová verze, ta dorazí jenom o něco málo později, k dispozici bude 21. května, jak už jsme říkali dřív, dorazí na P4, ps 5 Xbox One a Xboxy a součástí té konzolové samozřejmě budou už tyhle ty změny, které dorazí příští týden do PC. Zatímco Jirka vám sipe, jak říká, zábavný prostě informace o, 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 hrách, tak já se zase vrátím zpátky k nějakým kauzám a tématům. Teď se budeme bavit o Robloxu, o Roblox Corporation i Roblox Studios, takhle hezky to je pojmenovaný. Uh, Roblox nepochybně patří k uh, předním fenoménům aktuálně herním, uh, byť k tomu, z tomu titulu spěl dlouhou dobu, je to hra už od roku 2006, tak v těch posledních letech platí za uh, opravdu jako vyhledá očekávanou platformu nejenom pro hraní a krácení volného času a zábavě, ale samozřejmě taky z té druhé strany je to platforma, na který se dá zjednodušeně řečeno zbohatnout tím, že tam prostě vytváříte nějaké vlastní hry, nabízíte je těm ostatním hráčům, ti vám za přístup do těch her platí tou prémiovou měnou, těma Robaxama a vy, pokud jich schromáždíte spoustu a dostatek, tak si je můžete nechat přeměnit na skutečné peníze a tímhle s tím způsobem třeba, pokud jste dobří, si i docela pěkně vydělávat. To, že se Něco takového v Robloxu děje. Není uh, součást nějakých kontroverzí, ani náhodou. To je prostě možnost, kterou může využít kdokoliv. Ale když se to začalo uh, objevovat stále častěji a právě přicházely tyhle, uh, tyhle různé story a příběhy o tom, že tam někdo opravdu zbohatnul, tak uh, se uh, tohle z toho tématu chytla celá řada různých médií a i nějakých uh, skupin a organizací. A do určité míry začaly kritizovat skutečnost, že Roblox hraje spoustu mladých lidí, dětí, uh, nezletilých, kteří se taky zapojují do té části. Uh, vývojářský nebo uh, tý autorský a že uh, ty děti, uh, mladiství, že třeba mnohdy nedosáhnou vůbec na tu výši, po který můžeš za zažádat, uh, aby si změnil ty Robuxy vydělaný v té hře na ty skutečné peníze, to znamená 100 000 Robuxů, tisíc dolarů. Mm -hmm. uh, když na to někdo došáhne nebo dosáhne, tak uh, zase byla kritizovaná vlastně výše různých poplatků a taky uh, provize pro uh, Roblox Corporation, že z tisíci dolarů ti zbyde 350 dolarů. Jako je fakt mm -hmm. jako hodně. A i to vlastně bylo považovaný za určitý míry neetický A hodně to vlastně vykulminovalo někdy v roce 2021, kdy Združení People Make Games uh, doslova začalo mluvit o tom, že vlastně uh, Roblox, nebo Roblox Corporation zneužívá doslova jako dětskou práci, uh, takhle to oni pojmenovali, k tomu, že vlastně děti v té hře tvoří obsah který láká samozřejmě mm -hmm. další hráče, aby si to zahráli, láká je k tomu utrácení těch skutečných peněz uh, v podobě těch těch Robuxů, z čehož ve finále tedy profituje uh, ta samotná společnost autoři té hry a označili to za do určitý míry jako neetické chování uh, společnosti Roblox Corporation. Oni se k tomu různě vyjadřovali v minulosti, několikrát ohrazovali se proti tomu a teďka na to došlo znovu, teďka uh, na GDC, takže několik týdnů dozadu, uh, redaktoři Eurogameru mluvili s ředitelem studia Roblox Studio Stefanem Koracou a právě mimo jiné tedy vytáhli tohle téma. Ptali se ho, jak on vnímá tu kritiku té poslední doby mm. namířenou právě tímhle směrem. No a on se proti tomu zase nějakým způsobem vymezil. Vlastně na dotaz, zdá mu to teda jako přijde, že Roblox Corporation zneužívá dětskou práci nebo ten vklad těch dětí nebo mladistvech, tak on říká, já opravdu nevím, protože něco takového byste mohli prohlásit o mnoha dalších věcech nebo nějakých dalších činnostech na internetu. Takže to bylo taky jako jeho stanovisko jedno, ale pak teda řekl, dobře, určitou optikou se dá říct, že to jako je dětská práce, ale, a to je takový teď trošku třaskavý, on prostě řekl, že on to spíš vidí ale jako nabídku a příležitost pro lidi z celého světa, jak se pustit do nějaké tvorby a ještě si tím vydělat. Hmm. A pak doslova řekl, takže uh, mně může být, on uděl, uváděl příklad, můžeme být třeba 15 let, můžu žít v Indonésii, někde v nějakém slamu, to jsou jeho slova, a jenom díky notebooku mohu mů, začít něco vytvářet, vydělat na tom a tím se zajistit finančně uh, pro svůj život. To je samozřejmě něco, čeho se jako chytla řada médií, protože to vyjádření taky jako trochu nešťastný, jo? protože vlastně tady on mluví o tom, že i když je tě teda 15 a jsi sužovaný nějakýma okolnostmi tvého života, jo? takže teda tohle je ten, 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 způsob, jak si třeba vydělat peníze a odhlíží od skutečnosti těch poplatků a, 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 tý, a tý toho faktu, že třeba na ten threshold, na, na, tu, na tu, hranici, ty výplaty třeba nikdo nedosáhne a že to prostě může víc k nějaký frustraci těch hráčů a tak dále. O tom, o tom dál už jako nemluvil, ale to je nějaký jeho pohled. Říká, že vlastně uh, ty věci, které se dějou v té hře, jsou výsledkem skutečnosti, že je tak široká a otevřená tak širokým publiku hráčů a zároveň, že je jako demokratická, v tom, že tam každý může v rámci pravidel dělat, co chce. A to je i to vytváření těch her, a že vlastně jako do toho není nikdo nucený. Jo? Jasně. Byť samozřejmě zase se můžeme bavit o těch vlivech, vidím prostě možnosti vydělat nějaký peníze, obětu tomu spoustu času a ono to nevíde a teď jsem z toho smutný a zklamaný a jsem zklamaný proto, protože mi je 16 a ještě nevím, jak to vlastně chodí ve světě dospělých. Jo, když to velice zjednoduším. že to je takový jako trošku, trošku třaskavý. Ale uh, on vlastně říká, že uh, jedna, která průměrný věk toho výváře v Robloxu, těch jednotlivých her, má být kolem 20 let, nebo spíš v prů, jako víc než 20 let, takže uh, to je jako jeden faktor, že pro těch mladých hráčů je prostě málo. A on třeba říká, že s některými těma mladistvíma, s těma teenagery jsme dokonce jako úzce spolupracovali na té podpoře a i na, těch, i, i, i na těch výplatách. A on říká, na základě té jejich zkušenosti, kterou my jsme načerpali, tak se absolutně necítili být zneužitý. To je jeho stanovisko. Říká, naopak, tihle lidi, těhle tím se cítili tak, jako že dostali ten největší dárek, že můžou z čista jasné něco vytvářet, hmm. mít miliony nějakých sledujících nebo uživatelů, yes, kteří používají ty hry a vydělat tolik peněz, že mohou jít třeba rovnou do důchodu. To jsou uh, jeho stylu. Přirozeně mluvili s těma úspěšnýma logicky, protože je tam úplně nepochybně obrovský množství lidí, kteří prostě třeba nikdy těch 100 000 robaxů jednoduše nevidělají a nikdy se nedostanou ani k tomu, aby o tu výplatu zažádali. Kora uh, uh, co říká dál, že vývojem těch her v Robloxu se ti jednotliví hráči nebo ti autoři učí tomu řemeslu, programování, skriptování, který pak, on říká, můžou klidně využít i ve své jako skutečné práci, že i v tomhle ohledu je to jako pozitivní, že prostě na základě toho můžeš získat skutečnou práci a že je to něco, co, co ho pohání v těch optimistických myšlenkách a v optimistickém nahlížení na celou tuhle věc. A říká, soustředím se proto třeba na množství peněz, který od nás proudí každoročně jednotlivým autorům her. Na této úrovni se už dostáváme k miliardě dolarů ročně, což je fenomenální. Ve smyslu toho, kolik vyplatí. I to se mu líbí. Pak ale, a to Eurogamer říká, do toho rozhovoru stoupil PR manažer, který k tomu příseděl a ukončil tuhle jako část tím, že drtivá většina lidí, kteří vytváří ty zážitky a minihry v Robloxu, je starší 18 let. A chtěl mm -hmm. jako asi naznačit, že prostě, ačkoliv tady nějaký mladiství jsou, kteří tam vytváří, takže je to jako nějaká malá skupinka a je to jako malý, malý prostě procenta z celého toho koláče. A jinak celý ten rozhovor vlastně vůbec nebyl o tomhle, byť to se dostalo mm -hmm. do literu. Mnohem více vlastně s ním řešilo to, co Roblox Corporation na GDC prezentoval, a to bylo vlastně zapojení umělé inteligence do vývoje těch miniher mm -hmm. v tom Robloxu. Tam už to do nějaké míry funguje například na úrovni našeptávače kódu, který je poháněn umělou inteligencí, to už nějakou dobu funguje. a na GDC ukazovali lidi z Robloxu třeba to, že si můžete z internetu stáhnout model, konkrétně batohu, a vlastně to je model, který je neotexturovaný, prostě jen šedý model. A že vlastně můžete na základě nějakého příkazu uh, vlastně otexturovat třeba ten, mm. ten ten batoh. Ale tak, že prostě napíšete uh, batoh, tkanina, kamufláž, zlatý přesky, klik a po pár sekundách mm. se vám to aplikuje vlastně textura uh, nějaký kamuflážový látky a prostě máte tam zlatý přesky. A něco podobného chce Roblox dělat i s postavama, takže vám vlastně zase na základě nějakých takových jednoduchých příkazů a pak tedy po vykonání. Nějakého promptu od té umělé inteligence, tak je schopný třeba z obrázku nějaký postavy vytvořit 3D model nějaké mm. postavy, tu postavu narigovat, dát jí tu kostru, která se dá animovat. Umí to i naanimovat ty základní mm. části, chůze, jo, nějaký úhyby a tak dále. A vlastně vám připravit postavičku, která je funkční, kompatibilní mm. s Robloxem a vy ji vlastně můžete použít v tom svém výtvoru, víceméně jenom jako naskriptovat její pohyb a případně prostě i nějakým způsobem zasadit do té vaší hry. Což působí dobře ale zase z druhé strany vlastně to je jako ještě zjednodušuje ten vývoj a ještě víc otevírá možnosti těm lidem, kteří se do toho můžou pustit a ještě víc to teda tím pádem znesnadňuje to dosažení těch finančních výsledků, protože těch autorů, těch tvůrců může být rázem mnohem víc a zase to bude složitější a složitější. Dobrá. Huh. Pojďme dál. Zamíříme na divoký západ, protože to je téma, který patří minimálně v těch posledních letech mezi vyhledávanými mezi hráčema a pokud ho máte i vy v oblivě, tak vás možná zaujme hra nazvaná Twisted Path to Renown. To je extrakční MMO first person akce se survival prvky, která je zasazená do Spojených států v roce 1899. Na tomto titulu pracuje studio Game Labs a jeho autoři lákají na PvPvE zážitek, do kterého se může můžete pustit sami, ale i v partě kamarádů. Prostředí má by podle autorů autentický, zbraně maximálně přesný slibuje tým, při střelbě se má každý kousek chovat jako ve skutečnosti a nejde přitom jenom podle vývojářů o pobíhání, zabíjení, protože survival prvky mají znamenat, že se musíte starat o svoje potřeby, hlad, žízeň, odpočinek, musíte si dávat pozor taky na zranění nebo otravu a kraftovací systém nám má zase umožnit vytvářet různé věci, díky nimž bude přežití v tomhle nepřátelském světě o něco snazší. Studio říká, že nabídne pokročilou umělou inteligenci, která se umí přizpůsobit a reagovat na akce hráče, čímž má vytvářet dynamický náročný situace, které nejsou podle jedné šablony. Taky tato hra má poskytnout, teda pardon, posunout hranice extrakčních stříleček, alespoň taková je ambice vývojářů. No a vedle tradičního boje může proti muži, tady můžete taky zápolit s přírodou, se zvířaty, můžete lovit divokou zvěř, každý víře, říkají autoři, se bude chovat trošičku jinak a k tomu se nám má hodit kvalitní ozvučení. Samotný výváři tvrdí, že nabídnou prvotřídní audio. Nezabíhají úplně do podrobností, ale má to být prostě audio, který skutečně stojí za to. Zásadní roli v celém zážitku má se hrát taky výběr správné postavy. Každá taková postava má nabídnout svůj vlastní nějaký základní příběh, ale zejména speciální schopnosti. No a podle toho taky ten daný hrdina se může hodit na trošičku jiný úkoly. Hra by měla dorazit ještě letos na Steam a později se snad objevit, říkají výváři, taky na konzolích. Na Steamu nejprve tenhle titul vstoupí do Early Accessu. Přesný datum vydání v Early Accessu zatím neznáme, ale na oficiálním webu už se rozpracovaná verze v tuhle chvíli zjevně prodává, i když jako je to takový zvláštní, protože v traileru se o tom autoři nezmiňují, na Steamu o tom taky není zmínka, tak to si dokážu představit, že možná není možný ze Steamu nikoho odvádět a posílat na oficiální web. Každopádně na Steamu, až ten Early Access se spustí, tak tady by podle studia měl trvat 18 až 24 měsíců, takže má před sebou tenhle titul ještě dlouhou cestu. No a samotný studio Game Labs, to vám je to ukrajinský tým, který v minulosti vytvořil hry jako Ultimate Admiral nebo Ultimate General, ale taky jinou podobnou hru s podobnou tématikou a sice indiánský dobrodružství This land is My land", to je hra, kterou jsme představovali před lety taky na webu v novinkovým souhrnu a myslím, že jsme ji i vyzkoušeli určitě v nějakém krátkém streamu určitě. nebo krátkém streamu, no takovým jako ne úplně vyčerpávajícím streamu, tak uh, tady aspoň vidíte, že ten western autor úplně neopustil. Přesně tak. No, zatímco Jirka vám tady říká zábavné věci o hrách, tak já tady mám zase nějakou kazu. Zase, zase nějaký takovýhle věci. Bavit se budeme o Saber Interactive, uh, respektive o takových jako následcích uh, toho nedávného prodeje Saberu uh, z područí Embraceru. Uh, Na konto uh, ty situace, která teď panuje v Saberu, ale i v Embraceru, se vyjádřil Matthew Karch, což je ředitel a spoluzakladatel právě Saber Interactive, a on, jednoduše řečeno, v rozhovoru pro Games Industry mluvil o tom, že se mu příliš nelíbí, jak se média, ale i hráči opírají do Embraceru. Říká, že vlastně teďka se může zdát, že Embracer je jako snadným terčem nějaký kritiky, ale že skutečnost je prostě jiná a postavil se tak trochu na obranu Embraceru. Nutno a dlužno teda říct společnosti, jejímž byl členem představenstva například od hmm. roku 2020, kdy tedy Embracer Saber koupil. Jo? Takže někdo, kdo samozřejmě má jako úzký vztahy i s tím Nejvyšším vedením téhle společnosti. Což ale on nějak nezakrývá a naopak Jasně. vlastně o tom takhle mluví. On říká, že ačkoliv, nebo to neříká on, já ještě dodám, že ačkoliv my můžeme Embracer do nějaký míry označit za určitý jako příklad takového jako zbytečně překotního nakupování a růstu, který třeba už se nemusel zdát udržitelný delší dobu, mm -hmm. tak právě Karch říká, že ta kritika není na místě, protože třeba to, co se jako stalo, to znamená, že se dostali do těch dluhů, že jim nevyšla ta z té Saudské mm. Arábie, že to jsou jako vlivy, se kterýma se nedá úplně dopředu jako kalkulovat a počítat, a že je to prostě něco, co naopak se Embracer podle jeho slov snažil ve smyslu třeba dopadu na ty zaměstnance a ztrátu jejich zaměstnání. Uh, takže se jako snažil co nejvíc minimalizovat. Že mm. opravdu jako fakt se prý snažili minimalizovat veškeré škrty, který přišly. Zastal se i Larse Vingeforce, CEO nebo generálního ředitele Embracer Group říká, že to je skromný člověk, uh, že nechtěl nikoho propouštět, prostě že jako mm. přirozeně. Lidsky nechtěl nikoho propouštět, že se snažil zachránit co nejvíc míst, kolik jednoduše šlo, ale že to prostě bez toho nešlo, protože ten dluh byl, ten dluh byl obrovský a vlastně. Uh... Uh, se staví karch i proti tomu, že mu lidi na GDC gratulovali uh, už tak jako dopředu, nebo jsou v, sou, v té součinnosti těch informací, že mu gratulovali, že se jako vymanili z těch osidel Embrace, že mm. stojí sami za sebe. A to je jako další bod, který se mu nelíbí. A on prostě říká, tak to vůbec není. Uh, lidi z Embraceru jsou podle něj ti úplně nejmilejší, se kterými kdy pracoval, že to nemysleli nějak jako špatně, že zůstává v nějakém styku a spojení a že vlastně jako pro něj je to spíš smutná záležitost než něco vědu. Co by měl oslavovat. Obecně se pak taky mluvilo právě s Karchem o tom pádu Embraceru, Já už jsem naznačil některé z těch věcí, samozřejmě jako jako ta investice, která nevyšla od těch Savi Games ze Saudské Arábie, ale on vlastně zmiňuje obecně ty změny na tom trhu. To je něco, k čemu se vracíme neustále, když se bavíme o nějakém hmm. rušení nebo nějakých prodejích. To znamená uh, vlastně takový jako všeobecný překotný zájem investovat uh, do, do her v době pandemie. A to se pak samozřejmě ukázalo jako krátkozraký, vzhledem k tomu, jak velice rychle se ten trh zase vrátil do těch původních kolejí. Připomínat. On ale třeba říká, myslím Matthew Karch, že za tím problémama v Embraceru stojí i skutečnost, že třeba vydání některých velkých her se nepovedlo, tady se zmiňuje třeba Saints Row samozřejmě, ten reboot, ale to je třeba zajímavé, že Karch říká, že neúspěch Saints Row ho nepřekvapil. Že jako možná už dopředu nějak jako tušili, že prostě se asi úplně netrefujou uh, do toho, co ty hráči možná chtějí, těžko říct, takže uh, to, je, to je další věc. A pak taky říká, že uh, určitý problém, respektive pád už do nějakého dluhu přišel v roce 2021, kdy Embracer kupoval Esmodi Group francouzský uh -huh. za asi necelý 2 miliardy, tuším a tam už to prostě bylo blbý a tam už jako vlastně začaly ty určitý problémy Embraceru a spíš neochota tak překotně kupovat a prodávat, eh, kupovat a získávat nějaký značky. Na druhou stranu v roce 2021 si myslím, že jsme se tady ještě jako dost často bavili o tom, že hmm. uh, jako Embracer boptná no. a, a roste. No a pak prostě říká, že ten proces byl jako složitý, ten proces těch škrtů, najít ty, najít ty peníze nebo najít ty prostředky uh, v těch úsporách. Uh, právě třeba i kvůli tomu, jak je velký Embrace, nebo jak byl velký, že měl prostě 12 provozních skupin, to ovlivnilo samozřejmě fungování v celé řadě studií nebo těch subjektů, které tomu jsou ještě podřízený, což je jako velký problém. Sám Kark říká, že je hodně blbý, že úplný rok byl pro všechny zaměstnance Embraceru tak strašně stresující, že jako kdyby to jenom trochu šlo, tak by tu míru toho stresu nejradši jako to vedení vzalo na sebe, ale že to prostě nešlo jako jinak. A teď doufá, že se celá společnost dokáže nějak stabilizovat a zpamatovat. Teď vlastně říká, že je dostatečně malá, na to, aby byla silná, mm -hmm. ale malá, samozřejmě, v porovnání s tím, jak vypadala prostě ještě před několika měsíci. Vím o několika skvělých věcech, na nich se v Embrace pracuje a které si podle mého lidi nakonec zamilují. Tak to je poslání nebo poselství spíš uh, Metiu Karcha, který teď už teda to bude sledovat trochu to vzdálí. ale uh, co vím, tak on zůstává furt podílníkem Embraceru, mm -hmm. takže vlastně pořád napojený na to dění a myslím, že ho to bude furt zajímat. Dobrá, pojďme na další novinku, to je tip na akci, spojíme tady kulturu, videohry a sport dohromady, protože do Česka míří velká sláva. Studio Polyphony Digital oznámilo Grand Turismo World Series 2024 a Praha bude hostit jednu z živých akcí v rámci tohoto šampionátu. Druhý kolo světové série se v naší metropoli uskuteční v sobotu 10. srpna. Praha se tak připojí ke kanadskému Montrealu a japonskému Tokiu. Na tu akci už láká první video a pochopitelně podrobnosti můžete důkladně proštudovat na oficiálním webu Gran Turisma, kde jsou všechny možné podmínky a další věci stran těch plánů. Tady to proběhne jenom telegraficky, všechno samozřejmě odstartuje online kvalifikace, má ty začínají už 17. dubna. Zkusit štěstí může každý majitel GT7, všechny závody se budou přenášet živě s komentářem, příslušnýma analýzama. Pojedou se dvě soutěže, jednak tzv. Nations Cup a potom Manufacturers Cup, ten první, jak už ostatně jeho název napovídá, tak tady jezdci jsou jako reprezentanti svých zemí, případně regionů v některých případech, no a ve druhém se potom závodí na základě smlouvy se svým oblíbeným výrobcem. Čeká nás šest kol online kvalifikace, no a po nich ty nejvýš umístěný hráči postoupí do světové série. Ke světovému finále na konci sezóny pak povedou celkem tři živě pořádaný závody té světové série a jeden z nich se uskuteční právě v Praze. Myslím, že to vypadá moc pěkně, tohle je něco, co určitě budeme sledovat, zatím nejsou k dispozici podrobnosti o té akci jako mm -hmm. takový, jo, mluvil jsem o tom, že na oficiálním webu jsou podrobnosti, ale to se týká samozřejmě celých těch soutěží, uvidíme, kdy to bude, jak to bude přesně, až se to dovíme, tak vám určitě přineseme nějaký další informace. Zapojíš se? jako divák nadšeně. Neskusíš ani tu online kvalifikaci? Tak? Ale tak, tak to možná způsob. jo, ale se mnohama na zemi, to bych neměl nejmenší šanci. Možná to zkusím, jenom jako abych viděl, jako, jak, to, jak to vypadá, když no, to někdo skutečně umí, ale <laughs> určitě... Se tam budu podívat. Tohle musím vidět, to musím být u toho, jo, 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 chci, chci fakt být jako vidět. toho součástí, to, to by mě zajímalo. Super. Dobrá, tak já zůstanu ještě na vlně těch závodních her, ale bavit se budu o EA Sports VRC, tedy rally hře, která už je venku pět a kousek měsíců. To není ani možný. Je to skoro půl rok, co vyšla. Koudie si vylepšovali, opravovali, doplňovali obsahem a teďka se chystá čtvrtá sezóna, která je potenciálně docela zajímavá. Za, začne už 9. dubna, samozřejmě poběží nějakou dobu a ne všechny obsah, o kterým se bude teď. Mluvit, nebo o kterým já budu mluvit, bude k dispozici od začátku, ale v průběhu té sezóny dorazí. No a jedna z těch asi nejlákavějších věcí, pokud hrajete na PC, podotýkám, tak je slíbený VR mod, který už se v TGC implementaci dostal tak daleko, že ho výváři mohli ukázat v tom aktuálním traileru na tu čtvrtou sezónu, takže to nepochybně teď budete sledovat. A tam už právě pár záběrů z toho VR modu vlastně je k dispozici. Sami výváři říkají, že teda se to týká pouze PC verze, ještě jednou, podotýkám na PlayStationu, kde teda nějaký. VR možnosti jsou, PlayStation VR 2, tak tam s tím nepočítají v tuhle chvíli. A opravdu jenom PC přes technologii Open, uh, Open XR. A obecně prostě mluví o tom, že to je uh, nebo že to zprostředkuje zážitek, který jste nemohli nikdy zažít prostě z VRC, uh, protože prostě se dostanete velice blízko do té kabiny a do toho zážitku celého uh, ovládání toho auta, vnímání povrchu a podobně. Bude to podobný jako u F1, nepochybně. Hmm. Myslím, že uh, tak blízko jako vám zprostředkuje ten VR mod, se asi uh, nikdy nedostanete uh, u skutečného auta, pokud teda nejste zrovna rally závodníci. A myslím, někteří z nás, ale rally, z vás, kdo nás relí rally závodníci jsou, tak třeba možná vy máte tu výjimku. Uh, každopádně nebude to jenom ten VR mod, který dorazí do konce dubna, říkají mm váři. nebude to od 9. ale do konce měsíce dorazí. Uh, nicméně, až, až ta sezóna přijde, tak uh, samozřejmě bude doplněný rally pass, respektive restartovaný a přijde mm. tam 20 úrovní odměn. Konkrétně těch odměn, převážně v podobě nějakých kosmetických věcí, těch bude 30, s tím, že 10 bude bezplatných, na to nemusíte nic kupovat. 5 těch odměn dostanou ti, kdo předplácí EA Play, a 15 tedy bude zamknutých v rámci toho placeného VIP Rally Passu. Takže vlastně je to úplně standardní záležitost a říkám, převážně to jsou skiny na vozidla. Uh -huh. Jako kosmetický věci. Vývářím jsme taky doplní v průběhu té sezóny nový hratelný momenty, jak se nazývají ty scénáře. Jednak to budou samozřejmě věci, které připravili oni sami, takový tematický scénáře, jít s konkrétním autem, konkrétní relí, nebo za konkrétních podmínek, nebo v konkrétním vývoji, ale přijdou tam i momenty odvozené od skutečného šampionátu relí aktuálního. Takže v té čtvrté sezóně by se měli ukázat vždycky týden až dva po skončení toho skutečného meetingu relí, tak byste měli ukázat, scénáře navazené na to, co se dělo na chorvatský a italský relí, protože ty budou právě v té čtvrté sezóně ve skutečnosti odjetý, čili na to se můžete těšit. No a pak taky vyšel patch, ten vyšel už asi před dvěma dny a ten opravuje celou řadu různých nedostatků a částečně by měl připravovat i tu hru na e turnaj oficiální, který teda je pod záštitou FIA, nebo FIA, a ten teda zatím ještě nemá žádný konkrétní obrysy, ale v průběhu té stotní sezóny by měl odstartovat podobně jako to je třeba u GT. Uh, mají tam být nějaké prostě kvalifikace, závody online a tak dále. Takže uh, už brzy bychom se měli údajně dozvědět víc. Dobrá, pojďme dál. Vydání akce Stellar Blade od jeho korejského studia Shift Up se rychle blíží a tak se rozvídáme stále víc podrobností o obsahu, ale i budoucnosti hry. V rozhovoru pro Rulliweb šéf studia uvedl, že ve hře nenajdeme žádné mikrotransakce. Připlatit je samozřejmě možné možný si za Digital Deluxe edici, která nabídne kromě hry samotný několik bonusů navíc, ale tedy nenarazíme na tradiční mikrotransakce v pravém slova smyslu. Tým na druhé straně nevylučuje nicméně možnost, že by se v budoucnu mohl tenhle titul rozrůst o nějaký placený DLC. Tady ale ještě nebylo definitivně rozhodnuto. Na druhé straně už teďka je jistý, že Stellar Blade po vydání obdrží nějaký další bezplatný kostýmy. Výjimkou v té bezplatnosti by mohly být jedině Řeká, řeká šéf studia, nějaký crossoverový kostýmy, který by mohly vzniknout z případné spolupráce, který by pak vývojáři nemohli uvolnit zdarma to ale zřejmě není na pořadu dne, spíš to působí tak, že si autoři nechávají otevřený vrátka této možnosti, říkají, že pokud něco vytvoří oni sami v těch kostýmech, tak nám to dají k dispozici zdarma, ale pokud by se teda objevilo něco licencovaného, nějaký crossover, tak tady by teda asi bylo nutné za to zaplatit, ale nedělalo to na mě dojem, jako že by už věděli něco, měli domluvený a už si to chystali. Dověděli jsme se taky, že Stellar Blade by měl hráče zabavit přibližně na 25 hodin. Ti hráči, kteří se pustí do vedlejších úkolů a do dobávání celý té hry a všech maličkostí, v ní ale můžou podle autorů strávit 30 až 50 hodin, takže klidně dvojnásobek. Když hru dokončíte, odemknete si vyšší obtížnost, ale nenarazíte rovnou při vydání na režim New Game+, Plus. ten by, ale podle všeho měl dorazit po vydání někdy později. Bylo taky potvrzeno, že Eve je jedinou hratelnou postavou neměla by tam být žádná jako skrytá druhá Přesně. nebo na nějaký menší segment. Jinak Stellar Blade vychází 26. dubna a navzdory tomu, že teprve tedy na tu premiéru čeká, tak Studio Shift Up už mezi tím začalo nabírat lidi na svůj nový projekt a z inzerátu jsme se dověděli něco málo, že by mělo jít o nějaký 3Ačkový, <laughs> jsme probíhali nám no už je to tady, Tříáčkový sci-fi akční RPGčko na Unreal Engineu a zdá se, že na rozdíl od Stellar Blade, tenhle ten nový titul zamíří na PC, konzole, obecně i mobily. Hmm. Další uh, zpráva ode mě, ta byla taková plná různých spekulací. Uh, ta první se týká hry Gears 6, nebo Gears of War 6, Gears 6, prostě jednoduše dalšího dílu, týhle tý slavné série. Uh, rozhodně se Studio Coalition netají tím, že ten další díl vzniká, to je něco, co víme. Uh, ostatně uh, to bylo vlastně. Uh, ne, huby, to nebylo oznámené. Ne, oni ho neoznámili ne. oficiálně, ale v různých inzerátech ale... a tak a v nějakých jako povídáčkách na GDC se netajili tím, že další Díky. hra bude prostě, prostě Gears. Já jsem přeskočil vlastně už i jako v těch myšlenkách zprávu k té další hře, ale díky za to doplnění, ať v tom neděláme zmatek. Každopádně je to prostě veřejný tajemství, že Gears vzniká, ale podstatně je, že zatím jsme z něj neviděli žádný oficiální mm -hmm. materiály, žádné oficiální informace k tomu nebyly. Nicméně řada různých insiderů a novinářů o té hře tu a tam pořád mluví. No a teďka se ozval Jeff Grab, ten říká, že v létě na černový showcase Xboxu, že bude ta hra vlastně oficiálně oznámená a představená. To do určité míry v úvozovkách potvrzuje i Tom Warren na základě svých informací, další novinář a další insider Shinobi, tak ten zase komentoval právě obrázky z Hellbladeu, teďka ty nový obrázky z Hellbladeu dvojky, říká, jestli vám líbí tohle, tak počkejte, až uvidíte Gearsy. Jo, takže i on vlastně naznačuje, že teda něco takového tam uh, na pozadí vzniká. Uh, ostatně Studio Coalition už dřív, jak si říkal, schánělo lidi uh, otevřeně pro Gears of War nebo Gears Projekt, takže mm -hmm. tam už to bylo uh, celkem nalinkované, čili to není žádný velký překvapení a jenom počkáme na to, jak ta hra bude vypadat. Ale v souvislosti s těma informacemi o uh, černový Xbox Showcase, o tom, že se tam mají objevit Gearsy, tak se přihlásil i Jess Gordon, další novinář, uh, další insider, a ten říká, že na té černový letošní Xbox Showcase bude taky State of Decay 3. Uh, on to říká v náznaku, protože on říká, že je nadšený z Gears pro ten černý Xbox Showcase, ale je tady ještě jedna hra z jejíhož stavu. Mm. Anglicky state, jsem taky nesmírně nadšený. Ale v případě právě State of Decay uh, trojky je to záležitost, kdy Undead Labs už v roce 2020 na Xbox Showcase oficiálně odhalili, mm. že to trojka bude. Uh, v březnu 22 to bylo, kdy Phil Spencer byl dotazovaný na tuhle hru a řekl, že jako je nadšený z toho, jakým způsobem se to vyvíjí. Ale faktem je, že z téhle hry jsme taky vlastně nic neviděli a žádné podrobné informace prostě nemáme mm. a čekáme na to. Takže uh, uvidíme, zda to tam bude, ale je to pravděpodobný, že jo. Dobrá, tak doufejme, že ty tituly nakonec patří světlo světa a shrám si je to, protože někdy se stane, že se nějaká hra chystá. A my to vlastně vůbec nevíme, anebo je zrušená, je úplně Přesně. jedno, jestli to hráči ví. No, prostě nemluvím jen tak do větru. Řeč bude o Batmanovi, kterým konkrétně tohle se stalo. Batman, který byl chystaný, ale byl zrušený. A teďka se na internetu objevil balíček videí a obrázku ze zrušeného temného rytíře od studia Monolith Productions. Na tomhle projektu vývojáři pracovali ještě před hrou Middle Earth Shadow of Mordor z roku 2014. Teďka konkrétně na Twitteru na ty materiály upozorně uživatel s přezdívkou Spidey Ranger. Není to nicméně poprvé, co se k fanouškům nějaká takováhle informace dostala, dokonce část těch materiálů už v minulosti byla k dispozici. Teďka já jsem třeba sám zkoušel dohledat, co všechno je k dispozici na internetu, tak aby jsme to doplnili do toho našeho článku a měl jsem štěstí, že se mi podařilo dokonce narazit na něco mm -hmm. na rámec těch věcí, který zveřejňoval Spider Ranger, dal jsem to dohromady. Mimochodem, ta zmínka není úplně od věci, protože všechno, co z té hry můžeme ukázat, tak vám můžeme ukázat jenom na webu pro jistotu. Já jsem si ani netroufnul to nahrávat na náš, na náš kanál, nebo to někam jako vpašovávat, protože člověk nikdy neví, jestli potom někdo půjde nebo ne. Jako, jako nemyslím si, že jsou jako a priority materiál nějak nelegální, ale znáte to pro jistotu. Tady aby to nebude. Tady U nás na webu to najdete, tenhle tady zdraví tohoto kanálu, jsem si netroufl, netroufl ohrozit. Ten zrušený titul vznikal pod korovým označením Project Apollo, měl nabídnout otevřený svět a co je zajímavější, dokonce i Batmobil, ve kterém bychom se mohli prohánět. Samozřejmostí by bylo, že Batman by používal svoje oblíbené technické vychytávky, hračky, nejrůznější gadgety. Pokud je o hratelnost, tak jsme se mohli dočkat akce, blížení, detektivní práce, takže takový ten tradiční mix, jak se na temný rytíře sluší. Poprvé se v této hře taky mohl objevit ten systém Nemesis, který se později proslavil společně se hrou Shadow of Mordor a i tady pokud by ta hra skutečně vznikla a vyšla, by se Nemesis staral o to, aby si nepřátelé zapamatovali střety s hlavním hrdinou, zapamatovali si jinými slovy chování hráče a nějak se z toho poučili. Z toho plánu nakonec sešlo, Monolith se vrhnul na středozemi, jejich Batman se tak bohužel zařadil do dlouhého zástupu zrušených her z Gotemu. Warner Bros. Games jednoduše nechtěli mít dalšího paralelního Batmana vedle Arkhamu od Rocksteady. Na druhé straně tady, jak si fanoušci začali všímat, by třeba našli ten zmíněný Batmobil dřív, než se dostal do Arkhamské série. A zajímavý taky je, aspoň podle mě, že nakonec se tým Monolith Productions k té látce od DC Comics přece jenom vrátil, protože v tuhle chvíli už několik let pracuje na solových hře s Wonder Woman, tak to je takový hezký, že se ten kruh nakonec uzavřel, ale tuhle tu verzi toho Batmana tu už si nikdo nezahraje. Další zpráva se bude týkat hry Sea of Thieves a konkrétně té verze, která míří na PlayStation 5, tam dorazí už 30. dubna, protože je to přiblížilo, tak se teďka výváři z Rare v spolupráci s lidma ze Sony ozvali a přinesli pár nějakých základních informací, co můžou hráči od té PS5 verze čekat. Vlastně nejvíc informací pochází z oficiálně vydaného FAQ, neboli často pokládaných otázek, kde tedy výváři obratem odpovídají na některý z těch palčivých dotazů. Tak v první řadě, co se týče podoby tý hry nebo výkonu té hry, tak na PlayStation 5 se poběží v rozlišení 4K a 60 FPS na televizích a monitorech, který podporují VRR, taky ve 120 FPS, ale v tomhle případě v 1080p. Je to úplně stejný jako na Xboxu Series X, jo? Takže tam je ta parita mm -hmm. zachovaná. Pak taky se zmiňuje v tom FAQ, že musíte mít PlayStation Plus, předplatný, abyste mohli hrát tu hru plnohodnotně, to znamená online, PVP nebo v kooperaci s živými hráči. Ale pokud nebudete platit PlayStation Plus, stejně jako neplatíte členství, mm -hmm. nebo byste neplatili členství na Xboxu, tak můžete hrát v safer seas, což je ten režim, kde na vás nikdo nemůže útočit, i když máte nebo nemáte předplatný. Mm -hmm. A tam lze hrát v kooperaci, ale bez toho přeplatního můžete v Safer Seas hrát solo. Mm -hmm. Takže se dostanete, jak říkají výváři, k velké většině obsahu, který ta hra nabízí, Mesně. a nemusíte to platit. Ale samozřejmě ochudíte se o tu kooperaci, která je na tom asi ta nejzábavnější. ovládání jako na to. Přestaví na to tak. party. Takže jako jde to, ale není to úplně to nejkomfortnější. Co je taky super, tak je to, že ty verze mezi sebou ve smyslu sdílení nějakého tvího progresu budou kompatibilní. Takže vlastně stačí se v PlayStationové verzi přihlásit účtem, ve pod kterým jste hráli na Xboxu nebo na Windows tuhle hru předtím a vlastně váš profil, váš pirát se přenese do PlayStation 5 mm -hmm. s veškerým progresem, s drtivou většinou všech nějakých věcí, které jste získali, kosmetické záležitosti a tak dále. Samozřejmě Některé jsou jako exkluzivní pro Xbox a z druhé strany zase za předobjednávky na PlayStation 5 budou nějaké exkluzivní mm -hmm. kosmetické věci na PlayStationu, ale drtivá většina prostě se přenese. A zajímavé je, že se vám vlastně přenese i progres trofejí, respektive achievementů z Xboxu Oho. na trofeje a přepočítá no, skonvertuje to se to. To jsme tady snad ještě neměli, to, to je zajímavé. Skonvertuje se to, taky zase u drtivé většiny jsou tam nějaké drobné výjimky, ale vlastně pokud třeba byste honili platinu, kterou to bude mm -hmm. mít, tak vlastně ten progres vám pomůže k té platině mm -hmm. relativně jako blízko. A pak už třeba jim doděláte nějaké konkrétní specifické věci. Výváři vylučují to, že by ta hra podporovala PlayStation VR 2, takže to hmm. nic takového nebude. Zároveň taky naznačují, že by se mohli vrátit servery pro šest lodí. Protože očekávají, že přijde větší prostě počet hráčů, mm -hmm. kteří to v tu chvíli budou hrát, že by to mohli zavíst a z druhé strany zase neočekávají žádný problémy ve smyslu stability té hry, konektivity a tak dál jakože jsou připravení na ten, na ten přísun dalších hráčů nebo, nebo zájem. Vlastně tou jako jedinou velkou věcí, která možná odliší PlayStationovou a Xboxovou verzi, je DualSense. Pokud to takhle vnímáte, máte to rádi, protože haptická odezva na ní bude cítit prostě, dejme tomu, nějaký pohyb, ať už pěšky chodíte po po popisku a cítíte to na tom ovadači nebo právě třeba na té lodi, nějaký porivy a tak dále, to by tam mělo být cítit. triggery samozřejmě při bojích mm -hmm. budou taky aktivní a zároveň taky můžete DualSense využít prostě pro komunikaci, protože to má mikrofon, má to reprák, takže bez nějakého headsetu můžete komunikovat mm -hmm. s ostatníma. To je taková jako velká, velká změna nebo nebo velká výhoda, no velká prostě výhoda pro hráče na PlayStationu. Uh, aby to všechno uh, klaplo a toho 30. dubna nenastaly žádný problémy, tak vývojáři uh, plánují betu bude uzavřená beta, začne 12. dubna, poběží 3 dny do 15. dubna. Dostanou se do ní všichni, kdo si tu hru předobjednají na PlayStationu. Uhum. Základní verze stojí 949 korun, prostřední deluxe edice stojí 1189 korun a ta nejdražší premium edice ta stojí 1429 korun. Samozřejmě každá ta dražší edice má nějaké kosmetické věci, ta úplně nejdražší může být potenciálně zajímavá, ale moc se mi to nelíbí tím, že dostanete pět dní uh, předčasný přístup, mm. pětidenní předčasný přístup prostě mm. do té hry, takže nehrajete 30. ale už 25. Ale je tam toho samozřejmě mnohem víc. Dobrá, pojďme na další novinku. Společnost Atari koupila vydavatelský práva na rollercoaster Coaster Tycoon 3 za 7 milionů dolarů. Získala je od vývojářů z britského studia Frontier, který ten titul původně vytvořili. She, šéf Atari uh, Wade Rosen prohlásil, že má radost, že mohou tenhle ten důležitý a úspěšný titul připojit ke zbytku série a Atari se tak stalo tímhle momentem vydavatelem úplně všech her s touhletou značkou. Rollercoaster Tycoon 3 vyšel původně v listopadu 2004, první díl série dokonce debitoval už v březnu 1999, což nás přivádí k tomu, že tato populární značka letos slaví 25. výročí, no a to právě připomněl i Wade Rosen a teoreticky to může znamenat, že se teďka v podání Atari ta hra dočka, a buď nějaký vylepšený verze, anebo se třeba stane součástí nějaký speciální výroční kolekce, ale to je jenom spekulace v tuhle chvíli. A tady se ostatně netají tím, že mají se sérii Rollercoaster Tycoon další plány, že bychom se měli dočkat nových her a doufejme, věřme, regulérních pokračování a nepůjde jenom o nějaký spin nebo mobilní tituly, které teda tradičním fanouškům velkou radost z minulosti už vždycky neudělají. Pokud je potom o samotný studio Frontier, to se může k té tematice zábavních parků klidně vrátit kdykoliv samo se svojí vlastní značkou Planet Coaster, tady by to byla v roce 2016 na PC, v roce 2020 pak dorazila taky na konzole a Mac. Další zpráva se týká hry Star Wars Galaxy of Heroes, možná nevíte, je to mobilní, už několik let stará záležitost, tahový, strategický RPGčko a Game Informer přinesl informaci, že lidi z EA se budou snažit tuhle hru převést taky na počítače v PC verzi a to už v průběhu letošního května. Vy, kdo jste třeba hráli tuhle mobilní hru nebo ji stále hrajete, protože ona je vlastně docela populární, tak můžete využít svou uloženou pozici na té PC verzi bude fungovat. PC verze logicky nabídne vyšší frame rate, vyhlazování hran, vyšší rozlišení, přepracovaný uživatelský rozhraní, tak abyste to mohli pohodlně ovládat, nebo třeba podporu myši a klávesnice. Pro hráče, který hrajou mobilní verzi, tak bude dostupná beta té PC verze, mm -hmm. ne pro ostatní, ta by měla teda do toho května někde dorazit a poté, až to vyváří všechno jako otestujou a ten test vyhodnotí, tak pak teprve budou tedy ready tu hru spustit ostatním. Jenom v krátkosti Star Wars Galaxy. Heroes už v roce 2015 v celku pozitivní přijetí. V roce 2021 překonalo 100 milionů hráčů. V té hře sbíráte postavy z celého toho univerza, tvoříte z nich týmy, vysíláte do tahových soubojů. Ty ovládáte ve hře celá řada různých herních módů, včetně PVP režimu, ale ten neprobíhá v interakci s živým hráčem, ale vy vlastně jako bojujete s týmem, který sestavil živý mm, hráč, mm. ale ten tým dál ovládá ta umělá inteligence, yeah. takže jako k přímému střetu tam nedochází, ale i tak je to celkem, celkem chytlavý. Dobrý, tak pojďme na další zprávu. To je pozvánka zase akce, ale teprve budoucí, ale už se můžete začít těšit, případně nebo si zapisovat nějaký termín do kalendáře protože společnost Ubisoft oznámila termín další vlastní konference Ubisoft Forward. Uskuteční se 10. června a znovu půjde o fyzickou show, která se uskuteční v Los Angeles. Akce přitom připadá a určitě to nebude náhoda na stejný týden jako Summer Game Fest. Jeho přenos je naplánovaný na 7. června, ale v dalších dnech po tom přenosu Summer Game Festu bude následovat ostatní program, a to včetně i nějaký fyzický akce v centru Los Angeles pro omezený počet návštěvníků a pozvaných hostů, jak už jsme o tom v minulosti hmm. mluvili a je možný. Že se k tomu Ubisoft nějak připojí, byť to teďka zatím nekomentuje tato francouzská film. A Ubisoft samozřejmě na své konferenci předvede nějaký už oznámený hry, dojde taky nepochybně na úplné novinky. Všeobecně se potom má za to, že prezentace se bude hodně soustředit na Star Wars Outlaws a chystaný tituly ze série Assassin's Creed. Teoreticky může dojít třeba na Princess Persia, The Division Heartland, X-Defiant a ano, bylo by fajn konečně zase po letech spatřit Beyond Good and Evil 2. <laughs> celá řada dalších titulů. Lorány, jak... <laughs> ne, já si myslím, že by to bylo fajn to Je tady celá řada dalších titulů, který Jasně. Ubisoft oznámil nebo na nich pracuje, mohli bychom se dočkat, ale musíme si počkat, protože v tuhle chvíli není uh, známý žádný harmonogram, Ubisoft mm -hmm. ani nejmenoval konkrétní tituly, který ukáže. No já přímo navážu vlastně i na ten seznam těch her, který byste mohli ukázat, protože další novinka ještě malinko rozšiřuje právě to, co se v Ubisoftu potenciálně děje. A jednou z těch dalších her, která by se tam mohla ukázat, je nový Far Cry, uh, protože od vydání toho šestého dílu už pár let uběhlo to bylo v roce 2021. Uh, od té doby jsme tady měli mnoho neoficiálních informací o tom, že nějaký projekty v tomhle univerzu Far Cry v Ubisoftu vznikají. Tom Henderson to byl, kdo mluvil o takový ty extrakční multiplayerový střílečce s podtitulem nebo s pracovním názvem Maverick. Uh, pak ale se to samozřejmě zmiňoval i o potenciálním dalším pokračování plnohodnotným uh, projektu Blackbird. Uh, teďka se objevily inzeráty, v rámci kterých Ubisoft do svých uh, studií v Kanadě, v Torontu, Montrealu a do studia Sherbrooke hledá vývojáře, aby se připojili k projektu Far Cry není známo, který třeba z těchto dvou projektů to je, ale na něčem se tam pracuje, takže Far Cry se tam prostě jednoduše může objevit. A zmiňuje se v této souvislosti i Splinter Cell, na kterým ale oficiálně, a to víme od roku 2021, na remaku uh, té první hry pracuje Ubisoft Toronto, nic, co bychom uh -huh. nevěděli. Uh, v listopadu 22 přišlo i takové ohlednutí za celou sérií a právě trochu náznak té budoucnosti, ale od té doby jsme vlastně nevěděli nic moc. Teďka trochu vlnu uh, nějakého zájmu, zvedla skutečnost, že Ubisoft Toronto si změnilo na sociálních sítích hlavní obrazovku a svoji ikonku. Teďka odkazuje právě na sérii Splinter Cell, uh -huh. ale když do toho začal někdo dejat jako trochu podrobněji, tak se zjistilo, že vlastně k těm změnám těch banerů na těch sociálních sítích a těch ikonek dochází jako pravidelně vždycky u nějaký příležitosti, mm. u něčeho, co se prostě týká Ubisoftu Toronto a jeho her a že vlastně ten obrázek, který tam teď vysí ze Splinter Cellu mm. na Facebooku, tak je vlastně už z roku 2021. Jo, že jsem akorát vrátil zpátky. Hmm. Takže tam nic, ale to nevylučuje, že bychom o Splinter Cell hmm. na této akci Ubisoft Forward taky mohli něco načerpat. Dobrá, teď se vydáme do vesmíru, protože další na řadě je Homeworld. Mohli jste si říkat Homeworld až takhle vzadu, nebo no. A fakt je to nový Homeworld, nový Homeworld, nově oznámený no, Homeworld. Vlastně, no? Představení Homeworld s podtitulem Vast Reaches. A ten podtitul, ten by se dal zkrátit třeba jako Homeworld VR, a toto přesně je Homeworld VR, Homeworld pro tak virtuální realitu, wow. který bude k dispozici na headsetech MetaQuest 2 a MetaQuest 3. Vzniká tenhle ten projekt primárně ve studiu Farbridge, ale pochopitelně ve spolupráci s Gearboxem, který vlastní ty práva. Autoři nás lákají na úplně nový příběh, singleplayerovou, napínavou, dramatickou kampaň, která byla od začátku ušitá na míru virtuální realitě, protože tenhle titul, tenhle vesmír se podle nich skvěle svojí povahou hodí pro zpracování ve VR budeme se utkávat s nějakým novým, tajuplným nepřítelem. Pochopitelně autoři lákají na tu novou perspektivu, říkají, že ten příběh je zasazený mezi události Homeworldu 1 a 2, Hra by měla vyjít brzy, neznáme přesný datum vydání, ale když zamíříte na uh, Metastore, tak tam alespoň obecnější termín jaro 2024 pro autory je to čest. Říkají, že je to pro ně opravdu jako velký vyznamenání, že tuto tu značku dostali na starost a pochvalují si spolupráci s Gearboxem. Jsem docela zvědavý, jaký to bude, protože to oznámení celkem jako blesk čistého nebe, tak vlastně? jestli to bude fakt jako něco velkého, bude to jako ten další důležitý VR titul, a nebo se třeba nakonec ukáže, že to jako může být fajn hra, ale něco menšího. Tak uvidíme. No a další zpráva se týká Call of Duty, jsou to dvě takové krátké věci. V Modern Warfare 3 a ve Warzone se objevily dvě nový hratelné postavy, dva nový hratelní vojáci. Jmenují se Cheech Marin a Tommy Chong a jsou takový jako dost <laughs> vyčilovaný týmci, mm -hmm. jo, i zbraně <laughs> Denkist a Sheen <Hašašín> Odkazují <laughs> na to, že jako tíhle borci rádi odpočívají. Tak ty si můžete vzít a můžete s nima bojovat, pokud si je odemknete případně koupíte. No A zajímavější bych řekl je to, že v rámci dataminu, aktuálních dat Call of Duty Modern Warfare 2, tak se objevila nová mapa, ta se jmenuje Get High. Tak trochu vlastně možná navazuje na tyhle ty dva mm -hmm. borce. Uniklo z ní i video, nebo je z ní k dispozici i video, který vám tady myslím spíš nebudem, asi spíš ne. Asi, no, spíš asi. ne. Uh, to video ukazuje prostě takovou jako divokou mapu, uh, stylizovanou, jak já nevím, jako, jako tron to vypadá, prostě taková mm -hmm. jako jsou takový síťový modely, neonový a tak dále, ale je to vlastně taková jako parkourová mapa, která hodně jde na takovým tom trendu, těch těch hopsacích parkurových her, uh, který jedou třeba na Twitchi a podobně, tak uh, těžko říct, kdy se to objeví, kdy, zda se to objeví v té v hře, uh, 20. dubna startuje další sezóna, tak uh, tak třeba tam. Další na řadě je Tekken. A protože dlouholetý producent série Tekken Katsuhiro Harada řekl několik jako zajímavých věcí a okomentoval, a tím vlastně můžeme začít úspěchem celý značky, celý této série, protože Tekken překonal už 55 milionů prodaných kopií, což je na, no, sice dlouholetou, ale bojovku, co přece jenom není nebo nebejvá mainstreamový žánr, opravdu úctyhodný úspěch. Co je zajímavý, 51% všech kopií v sérii Tekken těch her se prodalo v Evropě. 30% pak Amerika, zbytek samozřejmě připadá na Ázii a ostatní, ale hm, samotní autoři se nad tím zjevně jako pozastavili nebo nepovažují to za samozřejmou věc. No a z toho vlastně různě i vyplývá to, jaký Tekken je, byl nebo možná v budoucnu může být, protože Katsuhiro Harada poznamenal, že vlastně ten úspěch, který Tekken zaznamenává v Evropě, se vlastně může odrážet i jako na tom, jak lidi Tekken hrajou, nebo jaký Tekken je, protože říká lidi na světě, hrajou prostě bojovky z různých důvodů, hrajou je různě, no a tady u nás v Evropě, že je ten spíš takový hrá to s přátelima s rodinou nebo třeba s rodičem a posedět si u toho a nenutně hrát, protože chceš být ten nejlepší na světě, což se ale Nebravda. z pohledu japonského vývojáře nebo japonského hráče může zdát být zvláštní nebo bizarní, protože oni to mají přesně naopak, protože ta bojovka, že jo, tak to je přece o tom, že chceš vyhrát, chceš vítězit, chceš si dostat na vrchol, protože tam je ta kultura jiná, že jo, tam ten Tekken na ostatní bojovky vyrostly z těch arkádových automatů a to, že tam pořád je, prostě to je pořád jako součástí té kultury scházet se a snažit se nejenom pobavit a vyplnit nějaký čas prostě zatímco se cpete něčím, ale prostě pokořit svoje kamarády. No a protože tomu tak je a protože ty lidi po světě jsou různý, tak se tomu vlastně přizpůsobují i nejrůznější postavy a dobrým příkladem podle Harady je Eddie, který tomu vlastně jde naproti, protože to je jedna z postav, která jako umožňuje i uh, amatérům nebo svátečním hráčům Tekenu prostě jako s nadsázkou řečeno namačkat pár tlačítek a ono to něco udělá a vypadá to hezky, že prostě ty komba se můžou spouštět relativně jednoduše. Já teďka nechci prostě urazit vlastně. hráče Tekenu, který by samozřejmě mohli namítnout zcela správně, že to ne, ale nebude účinný proti někomu, kdo skutečně tu hru umí hrát s postavou, kterou má navrčenou, ale prostě navysvětlenou, proto tady postavy jako Eddie jsou. Myslím, že není náhodou, že o tom Harada mluvil ve chvíli, kdy Eddie se teďka připojil na seznam bojovníků Tekena 8, což platí mm -hmm. právě pro dnešek. No a pak je tady ještě poslední taková věc, na kterou se Katsuhiro Harada pozastavil a sice říká, že mladší hráči podle něj preferují videohry, ve kterých můžou hrát v týmu, ve kterých nehrajou sami jeden na jednoho, protože vlastně nemusí níst odpovědnost za ten neúspěch a jednoduše řečeno, když hrajete v týmu, že máte možnost jako ten neúspěch toho svého týmu na někoho svalit. Prostě říct, že za to nemůžete vy, že to pokazil ten váš kámoš, ten váš spoluhráč a to je, je podle sváčský. něj důvodem, proč prostě jako je ta generace teďka už taková jako jiná, jinak nastavená, Slabohý. ty mladší hráči, že prostě nejsou jako takový jako tvrdý, aby se zabejčili a prostě sami nesli zodpovědnost na svůj výkon v boji muže proti muži. Tenis že, na ž, Ženy proti ženy. Tenis na ně. Dobrá, tak to je celkem vtipný. Já jdu ještě tady do takové zprávy, která není moc o hrách, ale pokusím se to vzít. Hopem. V Epic Games teďka řeší takový problém, který se netýká přímo jich, ale týká se různých tvůrců obsahu v, v Unreal Editoru pro Fortnite, tak se jmenuje ta platforma, tedy tvůrci obsahu právě těch komunitních věcí, které můžou hráči ve Fortniteu kupovat a používat, hrát. Jsou to mapy, jsou to herní módy, jsou to různé zážitky, které jsou prostě v tom shopu k dispozici. Ostatně Epic vyplatil na výplatách těm tvůrcům loni 320 milionů dolarů, taky docela velký číslo. No jenom, tím, jak to začíná kopnat jako a růst a jak opravdu uh, se o to zajímá celá řada lidí, uh, tak vznikají určitý problémy a to třeba s tím, že vlastně Epic nějak neošetřuje příliš uh, skutečnost, že třeba někdo vezme něčí nápad Uh, použije ho uh -huh. pro něco svýho, lehce něco změní, nějak to přejmenuje a prodává to vlastně dál. A vlastně už to došlo tak daleko, že někteří z těch tvůrců tak vlastně už uh, se snaží třeba uh, zaregistrovat ochranou známku na nějakou svoji věc a vlastně vysílají DMCA strike uh, nebo spíš žádost uh, tedy o porušení nějakého uh, duševního vlastnictví nebo zneužití duševního vlastnictví směrem k Epiku. EPIC na základě těch svých mechanismů třeba tu problematickou věc uh, taky odstaví uh, na nějakou dobu, uh, než se to vyřeší pak se to třeba nějakým způsobem vyřeší, ale hráči jsou, nebo ti autoři jsou takový jako, jako naštvaný, že, že, že něco takového musí, musí, dělat. Teď se do toho vložilo prostě pár nějakých lidí, který je hodně vidět. Je to například André Rebelo, vystupující jako typical gamer, mimo jiné autor těchto z těch různých věcí, ale taky streamer, člověk, který má asi 25 milionů sledujících na sociálních hmm. sítích. A on to začal jako ostře kritizovat, říká, že on sám strávil hodně času přívoji různých map pro Fortnite, ale že prostě Epic to nějak nesleduje příliš jako podrobně, aby ty autory chránil špatně s nima komunikuje, říká, že prostě se dějou věci, na které on upozorňuje a nejenom on konstantně a dějou se pořád a Epic, je, Epic s nima nic nedělá, jako je třeba like čítování, což je prostě to, že třeba v těch mapách nebo na těch, v těch výtvorech jsou třeba nějaký jako výzvy k interakci a ta výzva k interakci třeba má vést k tomu, že se dostane k nějakému dobrému předmětu, mm -hmm. nějaký dobrý zbraní nebo k nějakému skinu nebo, nebo k něčemu, kdo by odolal, jenomže je to prostě namapovaný a překrytý, takže vlastně tím tou interakcí spustíš nebo stiskneš vlastně lajkování té konkrétní mapy nebo toho zážitku, kterým seš, čímž právě se dostává ten daný produkt v těch žebříčcích vysoko, protože je jako populární, je vidět, více v něm ty peníze točej a tak dál. A to je prostě něco, co jako se děje v těch hrách pořád nebo v těch zážitcích a nikdo s tím vlastně nic moc nedělá. Mm -hmm. A pak taky se ozval jeden z předních autorů map uh, Jersey a ten prostě jako říká, že se snažil registrovat ochranou známku pro mapu The Pit a vlastně pro koncept. Mm -hmm. Těch -těch pit map a uh, to se mu nepodařilo, protože prostě se tady ozvalo spoustu lidí, kteří říkali, že to ani on sám nevymyslel, že to vlastně původně vychází z takovýhle mapy pro Minecraft, která tam jako dřív vznikla. On ale přesto se snažil uh, zastavit jako šíření podobných map, kterými on se proslavil, tak uh, šíření podobných od, jin od jiných autorů. Někdy to vyšlo, ale někdy ne. A zase se řeší, že prostě v některém z těch případů Epic vlastně vrátil zpátky mapu, která jako kopíruje ten styl i název v mm. se pit, ne the pit, ale pit. A celý ten koncept taky vlastně vrátil do toho katalogu ten autor tý jako odvozeniny, tak se vysmíval tomu jeersovi a tak dále. A prostě je to takový bolehlav A je vidět, že prostě asi jako Epic bude muset zasáhnout a něco s tím fakt dělat, aby, aby k takovým problémům prostě nedocházelo. Dobrá, pojďme na další novinku. A v ní se tak trošku oklikou vrátíme, ale ne přímo k Hellbladeu. Zde někdo tady mluvil o tom, že poběží v 30 FPS, ale spojí na konzoli Xbox Series a to vás mohlo vrátit do takových těch klasických debat, že mm, pro někoho je to prostě jako rudej hadr že třeba by bylo ochotný nebo schopný říct, že to kvůli tomu neplánuje vůbec hrát. Někdo jiný je k tomu tolerantnější a prostě, že obecně si říkáme, že ten frame rate, to je vnímání toho frame rateu, toho, co je a ještě a není únosný, že to je individuální, záleží to samozřejmě určitě žánru, na tempu té hry, zde někdo o tom tady taky mluvil, jaký možná budou ty souboje nebo jaký mají být, ale obecně víme, že někdo se tak jako říká, je na to citlivější než někdo jiný. No a ono fakt, jo, teď se to jako potvrdilo, že to není jenom jako takový jako pocit, není to takový jako nějaký, jak bych to řekl, vnímání nevědecký, ale že se to opravdu má nějaký jako fyziologický, biologický základ, protože se objevila studie, která potvrdila, že některý hráči přirozeně dokážou líp vnímat ten frame rate a jinými slovy jsou schopni jako vnímat vyšší frame rate, víc snímků za sekundu a dá se předpokládat, že jsou taky citlivější ty na druhé to, to straně. To jsou ty lepší lidi, že jo? No, lepší můžou být, nevím, jestli <laughs> lidi, ale můžou být opravdu lepší hráči, protože já asi, je já jako, mluví se i o tom, jo, že jsou jo, jo. díky tomu schopní potenciálně dosahovat lepší výsledků. Ta studie byla publikovaná v magazínu Plus One, nikoli Plus One, ale Plus One, to je nějaký jako žurnál odborný, specializovaný opravdu. Někdo prostě zjednodušeně řečeno vidí víc FPS, vnímá víc ty FPS a může z toho plynout nějaká výhoda. Tak mi to přijde tak jako zajímavý, že projednou jednou se alespoň potvrdilo, že to, co jako selským rozumem, tak jako lidi měli pocit, že to tak nějak jako přece je, to není jako jenom možné, jestli to ty lidi, jako, že někdo říká, že mu to stačí, a ne, ne, tak ono na tom asi fakt něco bude. Tak no, co by mě zajímalo, kolik FPS vnímá zde někdo, kolik já. já. tak 860, to znamená Counter-Strike na Counter 800, 800, 700, no něco takového. Já chválím ty hry, které mají nad 30, ale vnímám jenom do 20 fps, takže to typuju, jakože jo, ten je dobrý, ten režim výkonu. Chápu. Dobrá, jsme na konci, poslední zpráva, ta se týká seriálu Zaklínáč, ty čtvrtý připravený řady, samozřejmě se bavíme o seriálu pro Netflix, Teď teďka došlo k odhalení dalších men herců pro nové postavy, který do toho seriálu tou čtvrtou řadou přijdou a jsou to důležité postavy, nutno říct. tou první, ta je vlastně asi nejméně zajímavá z těch tří, ale pořád velice zajímavá, Stefan Skellen, Kalous, takový Heizl, na který si pamatuje trochu jako Ciri malinko, uvidíme. Tak toho bude hrát James Purefoy, ten hrál třeba v příběhu Rytíře, krále Jiřího v Churchillovi, nebo třeba hrál v seriálu Řím v celé řadě, uh -huh. v celý řadě seriálů. Další ještě větší hajzl než Kalous, tak je Bonhart, Leo Bonhart, taky velice důležitý, na se si taky Siri velmi pamatuje. Siri jsem řekl? Ty Už vole, se já dostalo. jdu vrátit legitku, ty vole. <laughs> Siri. Tak toho bude hrát Charlotte Copley. to je člověk, víš, co za herce? Ne, Charles ho, Koply. Ne, Nemusíš ho, ho hledat, řeknu ne, ti, to je člověk, který, hrál, který ho proslavil film District 9. To je hlavní hrdina Districtu 9. Kreveťák. Kreveťák, mm -hmm. přesně. Pak hrál v Elizu nebo v Čepím, samozřejmě mm -hmm. taky. Takže ten odhrál hrál Leo Bonharta, to je docela dobrá volba, bych řekl. To mě přijde docela dobrý. Já jsem představil trochu jinak, ale vlastně docela fajn. No a poslední, to už není žádný padouch, naopak, to je velký Geraltův kámoš, Zoltán Čivej, tak ten už taky našel svého herce, trpaslík. Zoltán Čivej, stvárního Denny Woodburn, člověk, který ho zná třeba z rolníček, kam se podíváš uh, mm -hmm. tony do elf elf tony ale samozřejmě celá plejada různých, různých dalších rolí tak ten se zahraje zoltána tak to by bylo taky hezký sledovat tu chemii nikoliv tedy už s uh, Henrym Kevilem, ale s Liamem Hemsworthem no, Hemsworthem tak. to vidíte že i z nakonec přines oh. nějaký dobrý zprávy Siri. Přát vypněte nás a běžte už si užít víkend. Přesně, užijte si víkend, pokud máte volno, pokud ne, tak to nějak přežijte v práci a my se uvidíme u novinkového souhrnu zase v pondělí u Vidcastu, ten je natočený. prémiový video, jak říkal zde jsme pořídili a vyšlo v průběhu dneška na webu nějaký články, to je všechno. Mějte se. Taky. Ahoj. Čus.